My víme z řady studií, že poruchy výživy mohou způsobovat řadu závažných situací, eventuálně až řadu závažných chorob, a je prokázáno, že laboratorně tyto nedostatky mohou být až cirka v 50% populace. Proto je potřeba nějakým způsobem toto korigovat, protože nedostatek může způsobit rakovinu tlustého střeva, ale může způsobit také závažné srdeční onemocnění, mozkové onemocnění a tak dále. Takže v normální stravě většinou to nedokážeme zajistit v dostatečné míře a proto je to třeba doplnit formou potravinových doplňků. Konkrétně výrobky Nutrabony jsou pozitivní v tom, že mají výrobky komplexní, nebo výrobky takové, jaké tělo potřebuje, na jaké v těch geografických oblastech je zvyklé. A za další důležité je, že zdroj nebo výrobky, které tyto základ nebo suroviny, které tyto výrobky tvoří, jsou od renomovaných dodavatelů, kde často tyto základní vitamíny, eventuálně minerální látky dodávají jako léčiva.